u Chili Challenge část druhá. Tak jo. Máme tady chili, papričky, jsou fakt hodně pálivý. Máme tady něco sladkého, kdyby nás to pálilo. A tak. Takže jdem na to. Jo. Každá si máme jednu a musí to, kdo to říct, sní je fakt dobrý. Já se pozvracím. Já taky. A nikdy nejedla tady to. Já to nechci typat. To je jak rajčena. Jak pálivý. Já nevím. Počkej. Já rajče nejím. Já tak já. Ty jo, tak nevel. 3, 2, 1. Nefuj, já to nedám na stůl. No, čau. Nemám. Dělej, žer. To nedám prostě, já to nevím, fuj. Dělej, to dáš, není to tak pálivý. Fuj. Nevím zeleninu. Dělej, aspoň jednu, kousek, si ukousek. Aspoň trošku. Já za tebe, jo? Tak dělej. To napálí jak svině. Tím nosem. Hotová. No, to je to. A tady vidíte, že Jitka je posledá. Tady jsem posadá jenom zeleninu. A to říkal, že to je zelenina. Tohle je zelenina. Tohle menší, ale zelenina. To je pálivý, ne? Ale pálivá zelenina, tak jdeme. To jsou. Ty. Co říká? Cherry, ne? Třešňový. No. No. No, takže asi konec. Jituška to nedala, vyhrála jsem já!